No, se ti úplně vygumoval mozek, já jenom čumíš ten TikTok. Dej si čepičku, hlavně, že jí máš sebou, ty jo. Sofie, prosím tě, 7 hodin, musíš vstávat. Ahoj všichni, já jsem z dnešního videa, já jsem Sofie a dnes vám ukážu jedno video, keci matek na dovolené. Jako několikrát mě říká něco mamka, co mě nervuje docela. Třeba na pláži, hele, dej si čepičku, Sofie, namaž se. A já úplně. No, taky jsem viděla různý mamky, třeba mamky od kamarádek, nebo mamky tady cizí na dovolený. Teď jsem právě na dovolené s mamkou a občas mě ty její kici nervují. No, můžeme začít. Ježiši, podívej se, už jsi celá červená. Já jsem ti říkala, že na pláži musím vždycky na hlavě čepičku. Dej si čepičku. Hlavně, že jí máš sebou, ty jo. Na co jsi si brala? Abys měla na hlavě, ne v tašce. Víš, čemu ti je v té tašce? Na nic. Sofie, ty oči už jsou zase červený. Večer budeš ti zase kapky. Brejle. Musíš nosit brejle na pláži. Když fouká vítr, nosíme brejle. Prostě dej si brejle. Už jsi zdala krém. Já jsem ti říkala, jakmile přijeme na pláž, musíš si dát krém. Prostě pořádně se namaš. Ano. A než půjdeš do vody, ne že půjdeš jenom v plavkách, spálí se ti ramena, musíš si dát tady bluzu do vody. Ano? Ano. Sofie, zvedni se z toho lehátka, tady mají krásný ryby. Pojď se podívat ty ryby, já jsem to studovala na internetu. A tady mají nádherný ryby, pojď se na to podívat. No jasně. Jdeme do moře, pojď prosím, jdeme se potápět, pojď. Pane bože, ona ještě spí. Sofie, prosím tě, 7 hodin, musíš vstávat. Jedeme do muzea. Musíme po památkách. Si myslíš, že jsme na dovolení, že se tady jenom budeš válet, nebo co? Musíme se učit trošku nějakou historii. No jasně. Přečetla jsi všechno, co jsem ti tady... Jo, přečetla. Nechala ty letáčky? Ano. To je strašně důležitý. Celou noc jsem to četla. No děje si ze mě legraci. To je mi úplně jasný, že to četla celou noc. Si děláš tady legraci z matky. Je 7 hodin, za chvilku odjíždí autobus, musíme jet. Myslíš, že přeješ na dovolenou, že se běžnou na pláži. Musíme chodit po muzeích a učit se trošku nějaký dějepis. Tady to není škola. Prosím? Tady to není škola. To je vzdělání. Vstávej. Later. Two hours later. One eternity later. Co zase děláš? Zase koukáš do toho telefonu, prosím tě. Celý prázdniny strávíš tím, že bych koukal do telefonu. Já se koukám na James Charles. Hi, sisters! No to nám ještě tady scházelo, takovej typ jeden. Prosím tě, knížku. Nemůžeš si vzít chvilku knížku. Zkází se ti oči. Já se musím taky koukat na Addison. Já musím se tady dělat throw it back. No, se ti úplně vygumoval mozek. Přát jenom čumíš ten TikTok. Knížku si dej. Dej mi ten telefon, prosím tě. Mami. Mně se zkazí očička, jdu slepounka. Knížku si vezmi a chvilku taky čti, je něco jinačího. Co to máš zase na sobě? No ty jsi se zbláznila.
Nic kratšího už si nenašla v tom kufru. Takhle krátký krátě asi v tom chceš chodit venku. Maminko, je léto. Nepůjdu ven v dlouhých tínách. Nemluv takhle se mnou a prosím tě, vezmi si něco delšího. Ti kouká ven celá. Vždyť je to v pořádku. Tak, no nebudu říkat, co ti kouká ven. Jdi se převlíknout, nebudu o tom diskutovat. Utíkej. No jasně. Co tam děláš? Nic. Ty si s někým píšeš? S někým. Aha. S kým jdeš večer ven? Kdo je Petr, prosím tě? Nikdo. Jak nikdo? A no to řekni. Nikdo. Pořád máš nepořádek, pořád musím uklízet tady, se tím sama neuklidíš. Tady ty prázdniny budou bezvadný. Celý den budu u moře a ležet tam a nebudu vůbec nic dělat. Sofie? Už jsem napsala program na celý týden. Já ti to přečtu. Takže, zítra vstáváme v 7.30, protože v 8 hodin je snídaně. Po snídani musíme jít na pokoj, dát si krém na opalování, plavky a jít na pláž. V 11 hodin půjdeme na chvilku k bazénu, potom se půjdeme hned převléknout, protože půjdeme na oběd. Po obědě si na hodinu odpočineme, protože ve 3 hodiny se podává kafe, zmrzlina a koláč. To nesmíme zmeškat, tolik peněz to stálo. Potom musíme jít zase k moři a večeře začíná v 7, takže aby jsme taky stihli, se musíme rychle převlíknout. A v 8.30 začíná animační program. To bude nádherná dovolená. Ano. Děláš, prosím tě? Mami, ty jsi mým TikToku. Co tady kroutíš, jak nějaká housenka? Co tady děláš? Co housenka? TikTok dělám. To je generace 2020. Panenko Maria, co to je? TikTok, to je tanec. I'm a savage, classy, bougie, rich, sassy, moody. Ne, že to tam dáš na ten TikTok. Proč? Ostuda. Mě to trvalo v jednu hodinu se naučit. Ostuda to je. Proč? Nenajdu to tam, prosím tě. Mami, prosím. Ne, jsem řekla, konec. To není hezké. Sofie, co si dneska dáš k večeři? Salát. Jaký salát, prosím tě, teď ti lezou kosti, seš hubená jak vyžle. Nějaký maso si dej, dej si něco pořádného. Nějaký suvlaky, bifteky. No, něco pořádného, žádný salát. Už nemůžu. Sněz to, stalo to takových peněz, prosím tě. Vždyť já nemůžu. Dělej, sněz to. Jenom to sněz celý. A doufám, že se vám líbilo tady to video. Nezapomeňte mi zanechat like, taky mi udělat odběr a taky, který je váš rodič, který typ.
Moje mamka je asi tak dává ten sluneční krém na mě. A když je čepičku a krém a blablá. A asi to je ono. No a čau, do příštího videa.